Tak přátelé, energie s námi a sluníčko vám teď akorát ukazuje, já vám to chci sdělit, jak přichází ten stín, vidíte ho tady, jak začíná tadyhle a tady a začíná bejt. Takže přesně teď já mám ten pátý panel, ten ještě posunu a budeme mít nádhernou pětku a nad ní dáme čtyřku. 5 a 4 je 9, jo? A bude to úplně super, že tenhle stín, co postupuje, tak nám pořád ještě bude dávat do téhle strany, do tohohle střídače s devítkou a tady do toho už bude dávat míň. Ale nebudou se ponižovat oba dva stringy. Nebo oba tady je to, že jeden string je rovnou do střídače. Můžete mít třeba 2 pětky a to jsou 2 stringy a je v nich jenom 5 panelů. Je to podle voltáže. Tenhle ten má přes 40 voltů. Ten panel, takže 360 V, 9 panelů je ideální stav pro ten střídač měnic ostrovní, co tady mám 48 V na baterky. Jinak podívejte se, ty kabely jsou super, já jsem z nich vlastně žádný kabel nerozmotal, tady jsou pořád stažený a jenom koukají jim ty fousy, já je propojím a nemusím to rozmotat. Tadyhle ten jsem rozmotal, protože tady to je ten pátý, který bude muset teďko jít pod panelem nahoru a setkat se s tou čtyřkou. S tou čtyřkou z té první řady, z horejší řady. Jo? Takže já vlastně budu muset i tu čtyřku tady taky rozdělit, rozpojit a teda myslím tím jakoby rozmotat ten kabel. On není tak krátký, zhruba si myslím, že kolem těch toho metru má. Takže je budu muset jakoby propojit s tou čtyřkou, která... A vlastně mi plus tím pádem nádherně přijde na konec. Takže minus mi začíná tady. A plus mi přijde, bude to takový jakoby okruh a vrátí se mi a k tomu střídači budu potřebovat jenom 2-metrový plusový kabel jako prodlužovák a prdnu to tam a bude to v pohodě. Jo, takže chápete to trošičku, o co se jedná, že o čem jsem teď mluvil, že vlastně pod tím panelem jsou ty kabely takhle stočený do toho klubička, s páskama jsou spáskovaný, no a já už to teď udělám vlastně, že vždycky rozpojujte jenom ty, co opravdu na dílku potřebujete. Ať nedochází k tomu, že zbytečně pod tím panelem, oni se tam potom můžou zakřípnout a tak dále. Jo, já vám to když tak zkusím přizvednout. Vidíte, tady ten svazek je smontovaný a já vždycky vyndám jenom, to, co je potřeba. A vlastně mezi těma prknama je to ještě fajn, že tady v té úžlabince mezi prknama nedávejte to přes hrany, ať se to nekousne, to krásně takhle vezmete a dělá se s tím pěkně, protože po ty lati takhle krásně vezmete ten panel a takhle ho tam zasunete a je to. Takže tak, přátelé. Je to samozřejmě všechno amatérsky dělané, takže pokud chcete odbornou, pěknou práci, nechcete se s tím zabývat, máte dost peněz, tak to nechte, svěřte to těm, co to dělají. Oni vám řeknou, že takhle na dřevo to dělat nebudou a udělají vám to na ty tyče, což je taky v pořádku, ale já z toho mám zároveň střechu. Takže opravdu jedná se jenom o amatérskou věc. Podívejte, jak ten kůl už nám tady teď hází stín. A to ještě máme měsíc do slunovratu, takže kůl půjde pěkně uříznout. 21.12. sem přijdu s motorovkou a uříznu kůly tak, aby stín nedosahoval na panel. A pak ten kůl tady může být celý rok, protože nikdy se ten stín nedostane, aby stínil ten panel. Jo? 21.12. musíme všechno s přírodou, přátelé. Všechno s přírodou, pokud budeme naslouchat přírodě a budeme souhlasit s jejíma podmínkama, tak ona nám dá všechno. Budete mít na světě, co si budete přát. Všechno dostanete. Nebo když ne, co si budete přát, tak aspoň to, co potřebujete v tu chvíli. Někdy si myslím, že toho potřebujeme moc, ale není to tak. Takže vidíte, že to nevypadá vůbec špatně a v podstatě na sníh tady máme spoustu placu pod tím, takže ten ať funguje. Pokud byste to chtěli úplně vytunit, tak by se dalo dát ještě jakoby plech pod na tyhle ty prkna spodní, aby ten sníh opravdu sjel, on po tom dřevě se mu moc nechce, takže když se to tam sesune, tak to tam třeba bude víc zůstávat, bude to brzdit, když to plech, když se malinko nahřeje, udělá mezi plechem a sněhem vodu
a po té vodě to samozřejmě sklouzne.